vážení rodiče a všichni milí přátelé. První a druhý videokoncert Základní umělecké školy Petra Ebena v Žamberku vzbudil slušný ohlas a měl docela velkou sledovanost. Proto jsme se rozhodli připravit pro vás další pokračování. Doufáme, že tentokrát už jarní kytičku hudebních pozdravů. Děčíme za ní žákům, učitelům a Vaškovi Bílkovi, který zase připravil a sestřihal všechna čísla. Ale hlavně bych teď chtěla poděkovat vám, milí rodiče, protože se stáváte čím dál víc našimi partnery, někdy zdatnými kameramany a poslední dobou už i spoluúčinkujícími na koncertě. Tak vám za to přeju krásný poslech a hezké podívání. Thank you.